Třeba kvůli jisté slečně, která u vás ve firmě pracuje v marketingu? Ona o ní ví? Zatím ne. Ale mohla by se dozvědět. Předpokládám tedy, že vás ještě neoslovil. Co není, může být. Záleží jenom na vás. Že vám není hamba. Myslíš, že poslechne? Nechá o tom přemýšlet. Nazdar, Sid. To už jsi zdrhla od rodičů? Asi čekáš někoho jinýho. Jak ses dostal dovnitř? Nejspíš jsem si ráno půjčil klíče. Omylem. Z košíku. Tak věřím. Nechtěli jsme na tebe s Tereskou čekat venku, až ji přivedu. Ahoj. Ahoj. Já jsem Tereza. To je nevlastní sestra. Vicky. Jsem vždycky chtěla ségru. Tak to jsem ti splnil přání, hurá. Tati, prosím tě, mlč. Jsi docela pěkná, Terezo. Obě jsme pěkný. Tak to máte po mně, holky. Já vím, mlčím. Mohla bys mi říkat Terez. Terezu nesnážím. Nemám s tím problém. To je skvělý, jak spolu fungujete. Já jsem z toho úplně na měko. Tati, mlč. Ty jsi mi o ní měl říct už dávno. Už jsem ti to vysvětloval. Ale jsi hodná, že se o sestru postaráš. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.